Dobré ráno, dobré dopoledne, podle toho, co zrovna máte. Jak se teď Luky za mě modlil, tak já mám opravdu velkou touhu, aby každé moje kázání si pán Bůh použil k tomu, aby zasahovalo vaše srdce, vaše životy. Aby to nebylo jen tak něco, co pustíte jedním uchem dovnitř a druhým zase ven. Takže moc děkuji za, za modlitbu. A... Prosím vás, nenechte se rozptilovat mým okem, ty, kteří to vidíte. Chtěl bych vás ujistit, že jsem se nikdy nepopral, že jsem neměl žádný boxovací zápas, ale jenom uh, náš soused si pořídil nové včelstvo. A oni ty včely jsou ještě trošku agresivní a když jsem sekal trávu, tak dvě jsem tak jako odehnal a třetí mi škýpla do Tak se na vás nedívám tak, jak jsme četli v přísloví, že bych něco vymýšlel dvojakého, ale prostě mám trochu otevklý obličej. Tak doufám, že vás to nebude rozptilovat. Dnešní kázání není o včelách. Jak už jsme slyšeli, jsme v sérii kázání Nová perspektiva. A dnes jsme se dopracovali do sedmé kapitoly listu Korinským. A jak už to bylo v minulém kázání, které jsem tady měl, tak na mě vyšly zrovna jako hodně veršů. Ten oddíl je poměrně dlouhý, 40 veršů. Tak pro lepší srozumitelnost, pro to, aby jsme se v tom lépe orientovali, jsem to zase rozdělil do nějakých bloků, které budeme postupně číst. A jeden z těch bloků tak... Bloku, tak Úplně mineme, ten mě promítneme a ten poslední blok tak, tak jako kdyby lehce lízneme. Takže se budeme soustředit hlavně na, na tři, tři bloky. A můžeme se do toho pustit. Tí, kteří, vy, kteří máte Bibli, tak si můžete otevřít. Ti, kteří nemají, můžete sledovat na plátně za mnou nebo poslouchat, když budu číst já. Čtěme teda z prvního listu korinským ze sedmé kapitoly od prvního verše. V tom, co jste mi psali, pro člověka je dobré, aby se nedotýkal ženy. Ale abyste se vyvarovali smilstva, ať má každý svou ženu a každá, ať má svého muže. Muž ať plní své ženě, čím je jí povinen, a stejně i žena svému muži žena nevládne svým tělem, nýbrž její muž. Podobně ani muž nevládne svým tělem, nýbrž jeho žena. Neodpírejte se navzájem, leda po vzájemné dohodě na čas, abyste si uvolnili pro modlitbu a opět budete spolu, aby pro vás a aby vás pro vaši nezdrženlivost nepokoušel satan. To říkám jako dovolení, ne jako příkaz, Přeji si, aby všichni lidé byli jako já jsem. Avšak každý má své vlastní obdarování od Boha. Jeden tak, druhý jinak. Svobodným a vdovám pravým bylo by pro ně dobré, kdyby zůstali jako já. Jestli se však neovládají, ať vstoupí do manželství, nebo tě lepší vstoupit do manželství, než se pálit žádeskivostí. O co tady jde? Při dnešním kázání tak vycházím ze studijního překladu. Když si čteme jiné překlady, třeba překlad Jeruzalemské Bible, tak ten začíná slovy Nyní se dostáváme k tomu, co jste mi napsali pak stejně jako v jiných překladech přijde dvojtečka a po té dvojtečce tak Pavel jako kdyby reaguje na to, co mu ti korinčky psali. My neznáme přesně formulaci jejich otázky, o čem, o, co, co, od něho chtěli vyzvědět, ale z té odpovědi od Pavla, tak vidíme, že, že prostě měli asi problém v tom Korintě, jak už jsme slyšeli v minulých kázáních, že ten Korint byl poměrně liberální, co se týče náhledu na sexuální život. Byla ta poměrně velká promiskuita, my jako křesťané tak mluvíme o takovém trošku zastaralém slov. používáme trošku zastaralé slovo, smilstvo. A teď, jako kdyby někteří křesťané v tom Korintě měli možná tu tendenci a říct a reagovat na tu promiskuitu, na to smilstvo v tom Korintě takovým způsobem, tak není vlastně jako lépe zůstat sám? A ptají se na to Pavla. Není to, není to lepší, aby jsme jako křesťané nebyli, nebyli sami, bez manžele, bez manželky? A Pavel tak jim na to odpovídá a říká, ano, je to dobré pro člověka. Je to dobré, když je, když je sám, a já bych si nepřál nic jiného, než aby byli všichni jako jsem já. A o Pavlovi také se předpokládá, že nikdy nebyl ženatý, že neměl zkušenost z manželství, tak říká, já bych si přál, abyste byli všichni jako jsem já. Ale, dodává k tomu, ne každý má takové obdarování. Ne každý je určen pro život v celibátu. Většina z nás, jak tady sedíme, tak, tak toto obdarování nemá. A tak Pavel vysvětluje a říká, že sexualita, která v tom korintě byla na běžném pořádku, tak jako neúplně kontrolovaná, tak že má to správné místo v manželství. A teď tady, teď tady píše v tom třetím verši, muž a ti ať plní své ženě, čím je povinen. A stejně žena svému muži. Mně se v tom líbí překlad, který použili ne, ne kraličtí, kteří nepřikládají jedně povinen, ale muž k ženě, ať je povinnou, Přívětivostí. Ať, ať, povinnou přívětivost tak prokazuje. A stejně i e, žena muži. Takže nejenom nějakou povinnost, ale povinnou přívětivost. To je trošku, trošku ještě jako něco jiného. Jestli, jsme jenom, jestli vykonáváme nějakou povinnost, anebo jestli jsme, jestli jsme přívětiví k tomu svému manželovi nebo k té své manželce. A pak Pavel říká, um, žena nevládne svým tělem, Nýbrž její muž, podobně ani muž, nevládne svým tělem, nýbrž jeho žena. Jak už jsme v úvodu slyšeli, anebo jste se včera někteří možná dívali v televizi, teď v Anglii byl korunován král Charles III. A našeho Jendu tak to strašně zajímalo, já jsem si říkal, jako asi se na to koukat nebudu, ale on chtěl vidět, jak po 70 letech tak je korunován král ve Velké Británii. A tak jsme se trošičku v nějakém záznamu dívali na ty jednotlivé prvky toho, té korunovace a král Charles tak tam sliboval věrnost pánu bohu a to, že se bude starat dobře o ten britský lid. Že, že, mu dobře bude vládnout. A když tady Pavel používá to slovo vládnutí nebo nevládnutí, tak, tak myslí to, že my jako muži, kteří jsme v manželství, tak máme dobře pečovat, dobře vládnout v tom našem manželství nad těmi našimi ženami. A to neznamená, jak to možná někteří milně uh, pochopili, že, že ta vládna vláda znamená to, že já získám skrze tu manželku nebo skrze toho manžela to co, to, co já si zrovna tak jako přeju. To by bylo špatné pochopení toho textu, kdyby člověk vládl nad svojí manželkou nebo manželka nad manželem a jedně se snažila dostat z toho druhého, z toho svého partnera, prostě to nejlepší pro sebe. Opak je pravdou. Pavel tady říká, když manžel vládne nad manželkou, má se snažit o to nejlepší pro tu svoji ženu. Ale stejně tak i žena se má snažit o to nejlepší pro toho svého muže. Věřím, že to platí jak v oblasti sexuality, tak v jiných oblastech našich manželství. Neodpírejte se navzájem. Leda po vzájemné dohodě na čas, abyste se uvolnili pro modlitbu. A opět buďte spolu, aby vás pro vaše nezdrženlivost nepokoušel satan. Ale říká, je tady jedna, jedna oblast, Kdy, máte být, kdy můžete být navzájem vůči jeden vůči druhému na nějakou dobu zdrženlivý. A to, když se věnujete božím věcem, když jste zaměření, když držíte půst, když se modlíte, když, nějakým způsobem se zaměříte na, na Pána Boha, tak, tak, v tu dobu tak se vzájemně dohodněte a, žijete žijte třeba v té zdrženlivosti, ale jinak ta sexualita do manželství patří. Po nějakou dobu se můžeme zdržet a někdy to přichází možná i z jiných důvodů, než jenom kvůli modlitbám a kvůli půstu. Může to být, že v rámci těhotenství tak žena má bolesti a, není, není úplně dobré, aby spolu manželé, manželé spali. Pavel říká, ale až se všechno vrátí do normálu, tak nebuďte těmi, kteří si jeden druhýmu dělají tak jako se mstí, když něco v tom manželství není v pořádku a tak se někdo urazí a řekne, tak já s tebou teda teď už nic nebudu mít společného, já s tebou nebudu mluvit, na to, aby jsem s tebou spal nebo spala. Ale dohodněte se vzájemně. Hledejte tu cestu jednoty v tom manželství, do kterého jste vstoupili. Píše na tom o těch věcech i na jiných místě ve svém dopise. K tomu, proč je dobré zůstat single, se dostaneme trošičku později. Tak se pojďme podívat na další blok, kdy budeme mluvit trošku o rozvodech. Nebo počkejte, ještě než budeme, než budeme číst... Co když to ale v těch našich manželstvích uh, tak dobře nefunguje? Co když nějakým způsobem je nějaké napětí, něco, co nám brání žít tak, jak tady apoštol Pavel píše? Pavel se tady v tom textu k tomu nijak nevyjadřuje. Ale věřím, že z celého kontextu. Uh, jak prvního listu korenským, tak ale i celého písma, tak vidíme, pokud máme nějaký problém, a třeba je ten problém se sexualitou v manželství, tak s tím můžeme předcházet před našeho pána a krále. Můžeme přicházet před Ježíše a prosit ho, aby věci v našich manželství změnil, když nejsou dobré. Můžeme ho prosit samozřejmě, aby změnil toho druhého. Ale někdy je lepší začít sám u sebe. A prosit Pane Bože, prosím Tě, změň mě, abych byl dobrým manželem. Nebo změň mě, abych byla dobrou manželkou pro toho svého manžela. A já věřím, že Pán Bůh bere naše manželé, ne naše manželé, naše modlitby, jsem chtěl říct, tak uh, bere velmi vážně. A někdy ale přes všechny naše modlitby, přes všechno naše úsilí, to v těch našich manželství opravdu nevypadá slavně. Někdy v některých manželství je to opravdu jenom o tom vydržení spolu pod jednou střechou. Byť by to takhle být nemělo, byť to není boží plán pro naše manželství, pro naše životy. Tak i v takových situacích se můžeme modlit. Pane Ježíši, pane Bože, prosím tě: pomoc mi v tom vydržet, Pomoc mi v tom ustát, pomož mi být věrný, pomož mi, ať se to naše manželství nerozpadne. Pomož, ať, najde, ať, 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 ať přijde změna. Některé změny přicházejí až v nebesích. Některé změny nepřicházejí teď tady v tomto světě, ale můžeme mít tu naději, že když přicházíme za Pánem Bohem, že On naše modlitby slyší, že vidí naše potřeby i těch rozbitých manželstvích. Teď tedy k těm rozvodům. Čteme od desátého verše do verše, se podívám, do verše 16. Manželu však nařizuji, ne já, ale pán, aby žena od muže neodcházela. Když by však přece odešla, ať zůstaná, zůstává nevdaná, nebo ať, nebo ať se s mužem smíří. Také muž, ať neopouští ženu. Ostatním pán pravím, já, ne pán. Jestliže má některý bratr nevěřící ženu, a ona je ochotna s ním žít ať ti neopouští. A má některá žena nevěřícího muže a on je ochoten s ní žít, ať své muže neopouští. Nebo nevěřící muž je posvěcen ve své ženě a nevěřící žena je posvěcena ve svém muži. Vždyť jinak by vaše děti byly nečisté, avšak nyní jsou svaté. Jestliže se však nevěřící chce rozvést, ať se rozvede. Ten bratr nebo ta sestra nejsou v takových případech otroci. Neboť Bůh nás povolal ku pokoji. Vždyť co ty víš, ženo, zda zachráníš svého muže? Nebo co ty víš, muži, zda zachráníš svou ženu? První věc manželé se nemají rozvádět. To je takové první základní pravidlo, které si slibujeme, když do manželství vstupujeme. Že si budeme věrní až do smrti, v dobrém i ve zlém, jestli si vzpomínáte na vaše svatební sliby. Avšak nastávají situace, kdy mezi křesťany dochází k rozvodům. tady Pavel říká, pokud k rozvodu dojde, měli byste zůstat svobodní. A nebo se smířit se svým partnerem. Tam to může zjít strašně tvrdě. V dnešní době tak je přece normální se rozvést a vzít si někoho lepšího. A když to nevíde v tom druhém manželství, tak se zase rozvést a vzít se od někoho třetího. A Pavel tady dává novou perspektivu, protože v tom Korintu to bylo podobné, jako je to dnes mezi námi. Jo, lidi se brali, ženili a tak jako se zase rozcházeli a nebo měli možná je víc manželek a, a, a tak různě to tam bylo popletené. Pavel říká, rozvod je špatný. Ale když se rozvádíte, tak um, se snažte, pokud možnost s tím partnerem zase usmířit, nevylučuje tuto možnost, ale když se vám to nepovede, tak raději zůstaňte sami. A ono to dává smysl. I když nám to připadá možná někdy strašně těžké tyto slova. Člověk. A dostaneme se potom ještě k tomu, on teď mluví k věřícím lidem. Nemluví teď tady k lidem, kteří ještě nevěří, anebo k lidem, kteří jako kdyby uvěřili teprve, když už byli ve špatné manželství. Mluví tady k lidem, kteří si v církvi nebo před Pánem Bohem slibovali svoji věrnost. Myslím, že mno, mnozí z nás to takhle v církvi udělali, a těm říká: Podívejte, jestli, jestli jste v tom vaše manželství selhali, jestli jako dva věřící lidé jste stroskotali, tak se nehrňte do dalšího vztahu. Ono ten problém může být v tom vašem partnerovi, ale může být taky nějakým způsobem i ve vás. Možná, že kdybyste se, a teď to domýšlím, Teď to není z toho textu, teď, teď říkám já něco, co, co v tom vidím, proč to Pavel říká. Um, když se člověk, když mu to nevíde, když máte nejlepší možný základ k tomu, aby o manželství vycházelo, oba dva jsou věřící, oba dva vyznávají pána Boha jako svého pána a spasitele a přesto stroskotají. Přestože mají Ducha Svatého, přestože, uh, přesto, říkám, mají, mají dobrý základ k tomu, aby to manželství fungovalo, tak možná si nesou něco ze své minulosti, nějaké zranění, které jim to manželství znemožňuje. Možná, že jejich povaha je tak poznamenaná tím, že je to s nimi v manželství nesnesitelné a v dalším manželství je velká šance, že by se to znovu opakovalo. Že by to nebylo lepší, ale naopak by to bylo to samé. A jsou vždycky výjimky. Jsou v církvi, je to tak ve všem, jsou věci, které jsou nějak nastavené, a pak u jednotlivých případů Tak se na to možná musí dívat jiným způsobem. Někdy může být otázka: byl ten manžel nebo byla ta manželka, když vstupovali do toho manželství, opravdu věřící? Byli, byli to opravdu věřící lidé, když dělali to, co dělali, když se dopouštili domácího násilí, když byli nevěrní a promiskuitní a, a, a volali pane, pane, ale, a, ale jako a, nakonec v tom manželství, tak to bylo a, hrůza a děs. Takže. Vždycky jsou nějaké výjimky, kde se na to můžeme dívat nově a ptát se, jestli ten, ten partner, ten druhý, ten, který v tom je jako kdyby nevinně, i když ve většině případech to tak nebývá, tak jestli má tu možnost vstoupit do druhého manželství. Ale většinou, říká Pavel, ne, nestupujte z bláta do louže. Pak ale mluví o rozvodech mezi věřícím a nevěřícím. Jak je to, když člověk uh, si vezme partnera a oba dva jsou nevěřící a najednou jeden z nich uvěří, a ten člověk, který zůstává nevěřící, najednou s tím věřícím nechce mít nic společného? Pak Pavel říká, v tom případě je ten věřící jako kdyby svoboden a může toho druhého nechat jít. Pokud ten, věřící, ten nevěřící v tom manželství chce zůstat, tak naopak Pavel říká, uh, nerozcházejte se. Už jenom kvůli vašim dětem. Ale nejenom kvůli vašim dětem, vždyť i skrze víru toho věřícího partnera, tak je určité posvěcení pro toho člověka, které, který ještě pána Ježíše jako Krista, jako svého spasitele nevyznává. Skrze toho věřícího přichází do té, do té rodiny něco, co má vliv na toho druhého člověka a, a možná čase věří. Existují tři situace, kdy je povolen rozvod a nové manželství. K rozvodu dochází před spasením. Rozvod je důsledkem ciziložství ze strany druhého partnera. O tom čteme v Ma Matoušovi, v Evangeliu podle Matouše v páté kapitole. A rozvod ve smíšeném manželství, když nevěřící partner chce odejít. Vždy se ale jedná o ústupek, nikoliv o tu první volbu. Platí to, co jsem říkal na začátku a to, co tady Pavel píše, rozvádět není boží plán. Dobře, tolik asi k rozvodům, ale Platí to samé, co jsem říkal předtím. Možná, že jste teď slyšeli něco, co se vás dotýká. Nějakým způsobem, nevím jak. A možná si říkáte, možná já v tom svém procesu rozcházení jsem s někým, tak jsem selhal. Dělal jsem věci špatně. Ne tak, jak to tady Pavel píše. Ne tak, jak to pán Bůh přeje. Možná, možná že jste před rozchodem, nebo si myslíte, že, je, že něco takového vás brzy, brzy čeká. I v tomto případě je ta cesta k Ježíši, prozba a modlitba za tu vaší situaci tím řešením. Věřím, že Pán Bůh vidí nejenom do manželství a do, do toho, jak by věci měly fungovat, ale i do našich rozchodů a do věcí, které nefungují správně. A můžeme k němu přicházet a prosit ho, aby ty věci dal do pořádku. Aby z těch množství cest, které se jeví všechny jako slepé a všechny jako nesprávné, tak aby jsme zvolili tu nejlepší. Přeskočíme teď jeden blok tady z té sedmé kapitoly, od verše 17 do verše 24. V tom se píše o obřízce, o, o, o politické o svobodě, o otroctví. Myslím, že by to bylo téma na jiné kázání. Přeskočíme k verši 25 a budeme číst do verše 35. Ohledně Pane, nemám nic nemám sice pánův příkaz, dávám však radu jako ten, kterému se dostalo od pána milosrdenství, být věrným. Myslím tedy, že vzhledem k nynější tísni je dobré, aby člověk zůstal tak, jak je. Jsi připoután k ženě? Nehledej rozloku. Jsi volný? Nehledej si ženu. Ale i když se oženíš, nehřešíš. A v dáli se pana nehřeší. Takoví lidé však budou mít soužení v těle a toho vás chci ušetřit. Ale toto vám, bratři, říkám: že čas je zkrácen a taky ti, kdo mají ženy, ať jsou, jakoby je neměli. A ti, kdo pláčou, jakoby neplakali. A ti, kdo se radují, jakoby se neradovali. A ti, kdo kupují, jakoby nic nevlastnili. A ti, kdo užívají toho světa nebo tohoto světa, jako by ho neužívali. Neboť způsob tohoto světa pomíjí. Chci, abyste byli bez starostí. Když nežijete v manželství, stará, stará se o věci pána. Kdo nežije v manželství, stará se o věci pána. Jakoby se zalíbil, jak by se zalíbil pánu? Se omlouvám někdy, že se tady... Mám tady takové podtržky, že se zakok, zakoktám, když to čtu. Ale kdo se oženil, stará se o věci světské, jako by se zalíbil své ženě. A je rozdělen. Neprovdává, neprovdaná žena a pana se stará o věci pána, aby byla svatá tělem i duchem. Ale když se provdá, stará se o věci světské, jak by se zalíbila svému muži. Toto říkám k vašemu prospěchu, ne abych vás omezoval, ale abych vás vedl k počestnosti a k nerušené odanosti pánu. Pokyny pro svobodné. Já si vzpomínám na to ještě, když jsem byl svobodný. A když jsem se modlil za to, aby mi pán Bůh dal do mého života tu správnou ženu. A pamatuju si, jaký to bylo být v mládeži, kde byla jenom jedna holka, která se mi jakž tak šlíbila. Jinak tam byli kluci, a nebo lidi oddan, nebo sezdan a já jsem si říkal, tyjo, a kde, kde tady jako najít tu, tu svoji manželku. A Pavel říká, být svobodný má značné výhody. A Někdy možná tu píseň, kterou jsme tady zpívali, o tom, že myslíme pořád jenom na Pána Boha, tak může být, jako, že myslíme pořád na tu svoji milou nebo na toho svého milého, a který o nás nemá zájem. A že se nám to pořád jakoby v, tom, v té hlavě honí. A jsme. A Pavel říká, podívejte, když jste single, když nejste zadaní, nevnímejte to jako něco negativního. Vnímejte to naopak jako, jako dar pro možná jenom určitou fázi vašeho života, kdy se můžete naplno věnovat věcem božím. A víte, někdy jsem trošku, někdy trošku závidím svým bratrům, kazatelům, farářům, katolíkům. Kteří mají prostě ten prostor na to věnovat se ovečkám od rána do večera. Když má člověk rodinu, tak to tak prostě není. Já vím, že když dneska přijdu domů, těším se na svoje děti, těším se na svoji manželku. Říkali mi, že se dneska budou dívat na, na vysílání, tak doufám, že, že je teď nějak nepohorším. Těším se na ně, ale vím, že když přijdu domů, tak to bude táto a dej mi toto a táto, udělej toto. A, a člověk se nemůže soustředit na některé věci tak, jak by si přál. A Pavel říká, využívejte toho vašeho svobodného života k tomu, abyste se mohli zaměřit na věci boží. Nenechte, nenechte se spalovat tím, že nemáte partnera nebo partnerku. Věřte, že jestli, jestli to je boží plán pro vás, tak vy toho správného muže nebo tu ženu najdete. Já jsem vždycky i obezřetný mluvit o božím plánování do našich životů. Někdy si myslím, že je to spíš o různých. Křižovatkách, na kterých stojíme, než že by to bylo přesně předlinkované pánem Bohem a, a určené ty, ty budeš mít nebo nebudeš mít partnera. Ale to, to je možná na jiné, jiné kázání. Zůstat svobodný má značné výhody. Můžeme se věnovat božím věcem. Máme méně problémů a, s dětmi, s různými termínovým kalendářem, s, s mě, menší připoutanost k tomuto světu. Stěhovat se s rodinou z Friedlandu na dostravicí, do Strakonice nebo do Drachkova je něco jiného, než když jsem čtyři a půl měsíce putoval sám po světě. Když jsem měl ruksak na zádech a mohl jsem si zajít, kam se mi zlíbilo. Člověk je v některých věcech možná i méně rozptýlen. Ale když se oženíš, nehřešíš, říká Pavel. Jo, když neříká, vy musíte všichni zůstat svobodná, to je jediná správná cesta. Vnímá, že ne všichni jsou tak obdarovaní jako on. A říká, když se oženíš, když se provdáš, nehřešíš. A možná, že jsou tady mezi vámi někteří, kteří si teď říkají, no ale co já teď? Já jsem single a, a prožívám některé věci fakt jako je to těžký. Nechce se mi zůstat sama, nechce se mi zůstat samotný. Co potom? Věřím, že i v tomto ohledu platí přijít za Ježíšem a říkat mu, co v tom našem srdci prožíváme. Ty naše bolesti a starosti dát Jemu. Poslední oddíl. Jestliže však někdo myslí, že vůči své paně, která je ve zralém věku, jedná nečestně a že to musí tak být, tak dělá, co chce, nehřeší. Ať se vezmou. Kdo je však pevný ve svém srdci a není ničím nucen, ale má v moci svou vůli a rozhodl se ve svém srdci, že zachová svou panu dobře učení. Takže ten kdo provdá svou panu, dobře a ten, kdo neprovdá, učiní lépe. Žena je vázaná zákonem podobu, když žije její muž. Když její muž zemře, je svobodná a může se vzdát, vdát za koho chce, ale jen v pánu. Podle mého mění je však blahoslavenější, jestliže zůstane tak, jak je. A myslím, že i já mám ducha božího. Tady se teď nemluví jenom O svobodných, o manželích a, a o rozvedených, ale mluví se tady i o vdovách. A, a Pavel říká: Pokud někomu zemře manžel, pokud někomu zemře manželka, tak má tu svobodu vzít si nového partnera nebo partnerku. Ale, říká zase, mám za to, že je lepší, aby ten člověk, ten muž nebo ta žena zůstali sami. A zase z toho stejného důvodu ta argumentace platí, to, co říkal Pavel už předtím, máte větší možnost věnovat se božím věcem. Nebýt tak rozptýleni věcmi a situací tohoto světa, tohoto života. A zároveň pro někoho, komu zemře partner, to může být strašně těžké. Někdo může říkat: A já nedokážu být sám. Já, já nedokážu žít e, sama, nebo e, prostě, dům je na mě veliký, zahrada, co já si počinu, tady, e, tady prostě e, sám nebo sama. Pavel říká: Můžete se znovu oženit, vdát. Platí zase to, co jsem říkal v předchozích třech případech. E, Věci, které nás bolí, když nám někdo zemřel. Všechny ty problémy s tím spojené, já si nedokážu vcítit do té situace, tak můžeme předkládat před Pána Ježíše. On přišel nejenom proto, aby odpustil naše hříchy. To je, ten, to, je to hlavní. Pokud mu naše hříchy vyznáváme, on je odpouští. Ale přišel i, aby nás uzdravoval od našich bolestí, od věcí, které se v našich životech dějou. A věřím, že jedna z těch věcí může být i to, když člověk ztratí svého partnera. Že potřebuje boží dotyk, potřebuje boží uzdravení. A k tomu, aby pán Ježíš uzdravoval, je někdy zapotřebí i ta naše spoluúčast, že za ním jdeme. Máme teď ještě večeři, páně. Nevím, jestli jsem dneska nekázal své nejdelší kázání tady v Elimu, možná vůbec. Tak amen.